Čau, já jsem Martin a dneska tě naučím muscle up. Jdem se na to rovnou vrhnout. V první řadě je potřeba, aby si zvládl aspoň několik klasických zhybů nad matem, jo? Ne pod matem, ale nad matem. Klasicky, ideálně, když jich dáš 5, 8, tak si myslím, že už jeden muscle up pak zvládneš. To je úplně první podmínka, která je důležitá k tomu dát muscle up. Další věc, jakmile dáš tyhle ty zhyby, tak je potřeba trénovat zhyb co nejvíc. Protože vlastně v tom muscle upu je potřeba se dostat až po břicho. Jo? Takže my se to natrénujeme prvně tak, že půjdeme klasický zhyby. Teďka nebudeme řešit úchop, u muscle upu pak je trošku jiný úchop. Teď půjdeme klasicky a je potřeba ten zhyb jeden udělat co nejvíc dynamicky a fakt ho vytáhnout až po pupek, prostě co nejníž to jde. Jo? Takže by to mělo vypadat nějak takhle. Jo, až po břicho. Jakmile zvládneš zhyby po břicho, tak už máš skoro vyhráno, protože teďka u muscle upu je jeden takový velký fígl a je to fígl v uchopu. Říká se tomu false grip, možná si to ukážeme tady na tyhle ty menší tyči. U muscle upu se totiž nedrží klasicky jako u zhybu, takže by vlastně zápěstí pak s předloktím směřovalo dolů, ale je potřeba si to zápěstí vytočit tak, aby bylo úplně co nejvíc, aby se nám to tady takhle lámalo. Jednoduše vysvětlím proč, protože ve chvíli, kdy uděláš ten vysoký zhyb a budeš mít ruce takhle, tak už tam v životě ten muscle up nezvládneš přetočit. No ale když to chytneš takhle, tady jdeš do vysokého zhybu, jsi tady a pak už stačí tam ty lokty jenom takhle malinko otočit dopředu a jsi muscle upu. Jo, takže takhle co nejvíc chytit, co nejvíc to jde, ideálně si na to vzít nějaký magnésko, aby to neklouzalo a jít ten vysoký zhyb s tím false gripem. Ukážem si zase vysoký zhyb s tím a pak to spojíme do muscle upu. Takže otočím co nejvíc zápěstí a jdu zase co nejvyšší. Jo, teď kdybych tam přetočil lokty, tak už jsem v muscle upu. Teď teda půjdeme na samotný muscle up. Tam už není nic jednoduššího, než to prostě víc švihnout a víc vytáhnout a jste tam. Docela dobrá pomůcka na to může být taková ta guma kulatá. Není to expander, který má dva konce, ale je to ta guma, která je do kroužku, tady jednoduše si ji provlečete, dáte si do toho oka nohy a ono vás to pak krásně bude vynášet a bude to pro vás jednodušší. Ale ten princip toho je úplně stejný, jo? Takže false grip, dolů, vytáhnu se tady, to přetočím a jsem nahoře. Viděl jsi, jak jsem tam švihl těma loktama, já to půjdu ještě jednou. Koukej na ty lokty, jak tam hodím potom vlastně celou tu energii nebo celou tu váhu nacpu dopředu před tu hrazdu a tím pádem se tam pak už dostanu. No, takže false grip, jdu, nacpu lokty a jsem tam. Tohle to je celý kouzlo muscle upu. Tohle byl teda celý tutoriál na muscle up. Pokud budeš chtít s něčím poradit, klidně mi pošli video, kouknu na tvoji techniku, rád ti poradím, aby se do toho muscle upu dostal. Samozřejmě nezapomeň sledovat Dáme svaly, což je fitness magazín, jsou tam moje online služby, tréninkový plány, jídelníčky. Pokud se budeš chtít do léta dostat do formy, tak mi klidně napiš. Můžeme vyslat nějakou spolupráci, jinak Stay Hero, sportovní oblečení, ideální na trénink. Odebírej tenhle kanál, sleduj můj Instagram. Do komentáře mi můžeš napsat, jaký další tutoriál bys chtěl. A to už je všechno, vidíme se u dalšího videa. Čau.